jakým způsobem jste se do Číny dostali, proč jste si ten trh vybrali a kdybyste nám řekla právě na úvod něco malinko o tom produktu, který právě v Číně nabízíte. Ano. Ještě můžu? Ano. Já to nechám běžet. Pokud by se stalo, že byste se přeřekla. Jasně, tak se vrátíme zpátky. Nemusíte se vracet, jakoby to je, já to pak prostě stříhám tak, aby to prostě bylo v pohodě všechno. No, jo, když mi bude docházet baterka nebo něco, tak já ukážu a přerušíme to a uděláme, potom jakoby navážeme, jo? Dobře. Tak jo, tak můžeme. Dobrý den, takže moje jméno je Lenka Minářová, jsem členka představenstva Navigate Corporation a ráda bych se s vámi podělila o naše zkušenosti v Číně a i v jihovýchodní Asii. Naše firma Navigate Corporation vznikla jako pokračování příběhu Elmarco, kde vlastně v roce 2005 jsme zahájili proces uvedení technologie Nanospider, což je průmyslová technologie pro výrobu nanovláken na globální trh a ten proces skončil úspěšně, to znamená, ta technologie se na globálním trhu prosadila a logicky vyvstala potřeba začít se věnovat oblasti aplikací, to znamená, co z těch nanovláken vyrobit. Takže v roce 2011 jsme společně s panem Marešem, což je zakladatel Elmarca, založili Navigate Corporation a založili jsme to jako takzvanou knowledge-based company. To znamená nikoli firmu, která bude něco vyrábět, ale firmu, která bude nabízet unikátní know-how a bude vlastně zájemcům z celého světa říkat, jak by mohli vyrobit svoje nanovlákenné aplikace. Zároveň, protože ten proces výzkumu a vývoje je nesmírně složitý, tak jsme dali dohromady k jednomu stolu nejlepší světové experty v oblasti nanovláken. Osobnost pana Mareše a technologie Nanospider jsou natolik významné, že vlastně se to panu Mareši podařilo opravdu dát nejlepší světové experty k jednomu stolu, a to s jediným cílem. Urychlit v maximální možné míře tu cestu těch nanovlákenných aplikací na finální trh. Takže tak vzniklo Navigate Corporation a naše logická úvaha byla, kde je dneska největší světový trh pro nanovlákenné aplikace. A ta odpověď je velmi jednoduchá, protože on je v Číně. Můžeme si o tom teritoriu myslet cokoliv, je s ním spojena strašná spousta předsudků, ale definitivně je to největší světový trh pro všechny environmentální technologie, protože je prostě nezbytné vyčistit vzduch, je nezbytné vyčistit vodu a vyřešit řadu dalších problémů. To znamená, my jsme se už v roce 2011 rozhodli, že jedno ze strategických teritorií, kterému budeme věnovat největší pozornost, bude Čína. A zahájili jsme první kroky ve spolupráci s českou ambasádou v Pekingu, ale i s čínskými nevládními organizacemi tak, abychom dokázali ty naše technologie uvést na trh. První opening ceremony v Číně proběhla už na podzim roku 2012 a setkala se s obrovským ohlasem. Ano. Můžu vás přerušit, ta opening ceremonie, jakým způsobem, to už je jakoby otevření nějakého... Ano, ona probíhala na čínské ambasádě, kdy my jsme se domluvili s tehdejším ekonomickým radou panem Vávrou na tom, že prostě představíme přímo na české ambasádě v Pekingu naše technologie. A to se stalo v listopadu, je to přesně vlastně 4 roky, s tím, že ten zájem té čínské odborné veřejnosti, ale i dalších institucí byl opravdu enormní. A součástí té opening ceremony byly nejen nanovlákenné technologie, v kterých jsme doma, ale bylo vlastně i představení biotechnologie Haidal, s kterou jsme se potkali v rámci naší spolupráce s Vysokým učením technickým v Brně, která na první pohled s nanovlákny nemá nic společného, ale jenom na první pohled. A ta biotechnologie v té době byla v podobě myšlenky a základního patentu o tom, jak z použitého fritovacího oleje vyrobit biopolymer a následně bioplasty. A ta volba Číny byla zcela logická, protože Čína má naprosto extrémní nadbytek použitého fritovacího oleje. Je to 100% odpad, kde my používáme ten použitý fritovací olej ten nejnižší kvality, pro který opravdu není vůbec žádné využití a v Číně jsou obrovské přebytky, to jednak, a jednak má centralizovaný výkup tohoto použitého fritovacího oleje, to znamená, už je tam vybudovaná infrastruktura. To znamená, my máme tu surovinu jakoby připravenou, je řada zemí na světě, kde je velká spotřeba oleje a je nadbytek
zbytek použitého fritovacího oleje, ale ta infrastruktura v této podobě prostě nikde jinde na zeměkouli neexistuje. To znamená, my jsme představili jak nanovlákna, tak biotechnologii a vlastně tím jsme nastartovali spolupráci, která naprosto přesně zapadá do čínského vládního rámce, jak vlastně do Číny přivést high-tech v vybraných oborech, především v těch environmentálních technologiích. Je třeba říct, že Čína není otevřena zdaleka všem technologiím. Čína má zájem jenom o to, co je nejlepší na světě a to, co není sama schopná vyvinout. To znamená, těch technologií, pro které se Čína otevře, je opravdu velmi malý počet a my si to velice často neuvědomujeme. My, myslím, obyvatelé Evropy a my, kteří do té Číny míříme, protože je součástí čínské mentality, že projeví zájem o všechno, ale reálný biznis nastartovat, to je prostě úplně jiná otázka. A můžu se zeptat, vy jste říkala na začátku, že jste tam vstupovali s patentem, s patentovanou technologií. Znamená to, že pak jste v podstatě v Číně jakoby ji otestovali, nebo už jste někde... Ne, my veškeré testování, my nemůžeme vstoupit jenom s patentem. Do Číny vůbec nelze vstoupit s patentem, tam musíte vstoupit s technologií. Tam jenom v té fázi, kdy jsme ji představovali, byla v podobě patentu. A mezi tím celé roky vlastně tu technologii převádíme do podoby průmyslového měřítka. Spolupracujeme na tom s českými univerzitami a teprve nyní se staví pilotní linka, která jakoby tu technologii transferuje do Číny. Zatímco my už ji tady máme ověřenou, oskoušenou, roky na ní pracujeme, tak teprve vlastně nyní dochází k tomu takzvanému transferu té technologie do Číny s tím, ale že my jako Navigate Corporation jsme technology owner. To znamená, to vlastnictví té technologie je vlastně naše. To je nesmírně důležité na tom čínském trhu, protože samozřejmě ochota skopírovat cokoliv je všeobecně známa. Ale Číňané jsou excelentní obchodníci a oni si umí velmi dobře vyhodnotit, jestli je lepší několik let kopírovat s velmi nejistým výsledkem, anebo jestli je lepší to všechno urychlit a raději vydělat peníze s českým partnerem, než prostě podstoupit tu nejistou cestu. My jsme výjimečný případ, já tomu vždycky pracovně říkám, že existují situace, kdy Číňan se Číňana bojí víc než Čecha. A my jsme zrovna tato situace, protože prostě díky nadbytku té suroviny, díky velkému biznesu, který je za tou naší technologií skryt, je prostě pro naše čínské partnery v tuto chvíli jednodušší spolupracovat s námi, protože dostat se na podobnou úroveň know-how znamená roky a opravdu s velmi nejistým výsledkem a ten trh nepočká. Trh pro bioplasty a biopolymery v Číně je extrémní už nyní. Čína nechce dovážet ani biopolymery, ani bioplasty, ale ona nemá technologie. Takže my jsme prostě ten případ, kdy jí nezbývá nic jiného, než tu technologii prostě transferovat z toho zahraničí a rozvinout zahraniční spolupráci. A stejně tak je naše obrovská konkurenční výhoda, že už několik let vyvíjíme finální aplikace v oblasti bioplastu a vyvíjíme je opět v Čechách a do Číny je budeme transferovat. Takže naše vlastně cesta je mít nepřetržitý náskok, mít to klíčové know-how a to, co už máme ukončené, transferovat do Číny, protože opravdu můžeme si fakt myslet o té Číně cokoliv, ale podobný trh podobného rozsahu prostě na zeměkouli neexistuje. A můžu se zeptat, vy tu svou technologii máte patentovanou i na čínském trhu? Ano, samozřejmě, jakoby ten základní patent vznikl na vysokém učení technickém a my máme exkluzivní licenci, ale ta tvorba toho technologického know-how je mnohem širší proces než patent. Ten patent je jenom zlomek. Vznikly i další patenty, ale hlavně vzniká technologické know-how a to je v našich rukou. A můžu se zeptat, vaším partnerem na čínském straně jsou tedy univerzity, nebo Ne. Nějaký komerční subjekt? Čínské univerzity jsou obecně hodně otevřeny spolupráci, ale to je prostě opravdu akademická spolupráce, která často vede odnikud nikam. To znamená, my jsme si udělali profil, kdo je naším ideálním partnerem a naším ideálním partnerem je komerční subjekt, který má infrastrukturu pro výkup použitého fritovacího oleje a pro výkup i zbytku potravin, protože oni i použitý fritovací olej balí jako součást zbytku potravin. To znamená, má
vybudovanou infrastrukturu, má surovinu a vlastně ta naše technologie je doplňkem k tomu všemu. Takového partnera jsme našli v městě Suzhou, jmenuje se Cleanet, společně s ním jsme uzavřeli joint venture a společně s ním realizujeme ten pilotní projekt a máme připravenou vlastně strategii. I oni už pracují na výstavbě 10 velkých továren v Číně, protože opravdu Čína se topí v použitém fritovacím oleji a my vlastně přinášíme 3 v jednom. Co právě bylo největší výzvou při vstupu na ten trh, když se na to teďka podíváte zpětně, protože už tam máte nějakou zkušenost? Ano, jsou to ty 4 roky, nebo intenzivně přes 3 roky. Jednoznačně absolutně největší výzvou je vůbec se pochopit, a já říkám i snažit pochopit tu čínskou mentalitu a zásadní odlišnosti toho business prostředí. Je to trh, který nemá s Evropou, Spojenými státy a těmi vyspělými trhy opravdu vůbec nic společného. Je to gigantický trh a my mu samozřejmě nemůžeme vnutit žádná naše pravidla. My se mu prostě musíme přizpůsobit. Ta business jednání třeba probíhají i 12 hodin denně bez přestávky. Platí tam úplně speciální pravidla, která je nutno respektovat. Obrovský problém je jazyková bariéra. Těch problémů je velká spousta. Já říkám každému, pokud se můžete vyhnout Číně, tak se jí vyhněte, ale pokud chcete podnikat v oblasti high-tech a v oblasti environmentálních technologií, tak to prostě není možné. Vy musíte stát nohami pevně na zemi, nepodlehnout tomu gigantickému potenciálu, opravdu jít step by step a nedat se. Jako ono je hezké si číst té literatuře o win-win a nestratit tvář, ale v Číňané jsou fakt nejtvrdší obchodníci na světě a tam je prostě naprosto nezbytné mít úplně jasnou vizi, stát si za ní a jakoby nebýt měkký, nesnažit se třeba víc za každou cenu vstříc. Je to pro nás nesmírně obtížné a úplně klíčová věc je kvalitní tlumočník. To je naprosto elementární základ. Mnohokrát se nám stalo, že jsme měli tlumočníky, u kterých jsme si byli jistí, že jakoby jsou na naší straně, platili jsme je, ale zdaleka to tak nebylo. To znamená mít tlumočníka, kterému můžete důvěřovat, který ideálně je rodilý mluvčí a žije třeba v Čechách, umí česky, je váš zaměstnanec, to je absolutně klíčové. Tady si myslím, že se nejvíc firem prostě dopouští omylu, protože čínština nezná ne. Takže vy vlastně velmi často si myslíte, že jste se na všem domluvili, ale z pohledu čínské strany to je začátek, který nemá vůbec žádnou hodnotu. A další specifikum, všechno klíčové musíte domluvat osobně. Neexistuje telefonovat, mailovat, skypovat, ano, to je doplněk, ale prostě musíte tam jezdit, musíte tam být, musíte si to odpracovat a to je nesmírně náročné. My vlastně v tom našem mini týmu trávíme i jednu cestu v měsíci, třeba týdenní v Číně, někdy i 2 v měsíci a trvá to roky a bez toho to prostě nejde. Vy jste se na to nějakým způsobem připravovali, když jste udělali to rozhodnutí, že skutečně ten čínský trh chcete jít a teď já nevím, ve formě školení, nebo jste skutečně postupovali tak, že to bylo, že jste se učili během toho procesu? Učili jsme se během procesu, my samozřejmě nejsme v jihovýchodní Asii nováčky, my třeba v Singapuru máme rozběhnuté projekty už od roku 2003, 2004, 2005. Singapur je takové, nedá se říct úplně předpolí Číny, ale že je tam 50% v Číňanů a rozhodně je to taková brána, bych řekla, svým způsobem do Číny, takže my jsme si mysleli, že na některé věci už jsme díky té dlouhodobé spolupráci v Singapuru a Hongkongu připraveni. Nebylo tomu tak. Museli jsme se učit za pochodu, samozřejmě za cenu, furt slepých uliček a omylů, ale je třeba si uvědomit, že my jsme vždycky pro tu čínskou stranu byli ta bohatá nevěsta, protože my máme to, co oni nemají, my máme ten klíč k tomu trhu, nejen v té biotechnologii, ale i v těch nanotechnologiích. To znamená, ta naše cestička byla mnohem jednodušší, protože my jsme od samého počátku jednali vlastně s partnery, kteří si uvědomovali tu naši přidanou hodnotu. Vůbec si neumím představit, v jaké pozici jsou třeba obchodní firmy, které chtějí něco vyvážet do Číny. Podle mě to musí v řadě případů neřešitelný problém. A vy jste využili třeba služeb nějakého lokálního konzultanta, nebo jste skutečně si vše dělali po svém? My jsme si vše dělali po svém, ale velmi úzce jsme spolupracovali s českou ambasádou v Pekingu.
ta spolupráce byla výborná a roky spolupracujeme s pobočkou Czech Tradu v Šanghaji, s panem Alešem Červinkou a jeho týmem a musím říct, že opravdu toto není formální vyjádření, já to neříkám, protože musím, ta spolupráce byla fakt výborná a Aleš Červinka nám ve strašné, protože on je v Šanghaji kousek od Suzhou, přece jenom ambasáda je v Pekingu, tam ve strašné věci pomohl, ať už fakticky, nebo prostě konzultacemi, nebo už jenom tím, že prostě člověk si o tom mohl prohovořit a zjistil prostě názor někoho, kdo v té Číně dlouhodobě žije. Rozhodně jít jenom tou vlastní cestou je opravdu obrovské riziko. Ta Čína je nesmírně hierarchizovaný, administrativně extrémně náročný trh a třeba bez takové té vládní záštity, to znamená, že česká vláda se postaví za nějaký subjekt minimálně tím, že se jsou účastní těch misí nebo prostě jste součástí těch prezentací, tam vůbec není možné proniknout, tam zaniknete v tom davu. To znamená, byť jsme šli svou vlastní cestou, tak tenhle nepřímý support tím, že jsme měli tu podporu, byl nesmírně důležitý a bez něj bychom nebyli tam, kde jsme. Tam jste říkala, že ten tým máte malý, a jak přibližně velký je ten tým, jestli to můžete říct, který vlastně tady celou tu expanzi pomohlo absolvovat? Když jsem přebírala v Londýně cenu Frost & Sullivan za nejlepší technologickou inovaci vlastně pro biotechnologii Haida letos v květnu, tak jsme říkali, že jsme nanocompany, protože naše firma je opravdu v počtu prostě několika jedinců, ale ta naše síla není v počtu zaměstnanců, třeba ten tým Haidalu má opravdu jenom asi 5 členů týmu, ale je v tom, jak my dokážeme spolupracovat. My vlastně aplikace vyvíjíme na Vysokém učení technickém a my naše kolegy z VUT považujeme za členy našeho týmu, protože prostě spolupracujeme opravdu na denní bázi. Jednu část té biotechnologie Haidal už roky ladíme v mikrobiologickém ústavu, jedna naše kolegyně tam i sídlí a zase kolegy z mikrobiologického ústavu Akademie věd považujeme i za členy našeho týmu. Druhá část té biotechnologie sídlí v Duslešala na Slovensku. My prostě máme tykadla a pracoviště o desítkách našich spolupracovníků, kteří sice nejsou přímými zaměstnanci, ale v podstatě jsou naprosto nezastupitelnými členy toho týmu a jsou součástí toho úspěchu. Takže ono to není o kvantitě a o počtu, je to spíš o té kvalitě a promyšlenosti a o tom, že máte co nabídnout. Žádný štáb lidí vám prostě v Číně nepomůže. Kdybyste najímala třeba člověka, manažera, který by vám měl pomáhat, nebo když jste si budovala tým, jaké vlastnosti si myslíte, že by ten manažer měl mít, aby v tom asijském prostředí uspěl? Nejenom v asijském, protože my se vlastně pohybujeme obecně v high-tech a byť už máme za sebou víc než 10letou historii, nepřímo jako Navigate Corporation, ale ty naše technologie, tak jsme pořád startup. To znamená prostě flexibilní struktura, ale chaotické prostředí, nepřetržité změny, prostě vše musíte řešit za pochodu, rozhodovat se musíte okamžitě, to je nesmírně psychicky náročné. To, že pak ta část toho týmu se ocitne v Číně, to už bych řekla, je ta menší část problému. To znamená, jak bych to měla říct s nadsázkou, tak jak to říkám, několik chybějících koleček v hlavě je velká výhoda. Protože my, když jsme se pouštěli do řady těch projektů, tak ta pravděpodobnost, že uspějeme, nebo pravděpodobnost, že získáme třeba cenu za nejlepší světovou inovaci, ona je záporná. Mikrofirma bez peněz z Prahy, z České republiky, kde tam může přijít k technologii, která má potenciál změnit svět. A přesto jsme to dokázali. Znamená, my potřebujeme opravdu lidi schopné pracovat ve velmi chaotickém prostředí, schopné jít za vizí, která vypadá nepravděpodobná, schopné překonávat problémy, odolné vůči stresu. A my se nebavíme o měsíci, o 2, ale třeba ta cesta, ta technologie na ten globální trh opravdu trvá 5 až 10 let. Takže ty lidé v tom týmu to musí těch 5 až 10 let vydržet. Je to nesmírně náročné, protože my Češi jsme strašně konzervativní a chceme všechno mít prostě strukturované, všechno jasné, ale daří se nám to. Zajímavé. A vy jste zmínila i to financování nějakým způsobem, že je to jakoby náročné. Můžete třeba tady to trošku rozvíjet, jakým způsobem vy jste k té expanzi do té Číny přistupovali, jestli jste využívali, nevím, nějaké nástroje, které jsou tady k dispozici v Čechách, nebo jestli to byla vyloženě nějaká cesta vlastní?
Nikdy bychom nebyli tam, kde jsme, kdybychom byli součástí nějakého systému. To znamená, my jsme cíleně out of system firma. Teprve teď žádáme vlastně o první formy dotací, ale všechno jsme financovali z privátních prostředků. A mimo jiné to je taky strašně důležitý moment, protože jakýkoliv partner nebo investor, protože dneska jsme ve fázi vstupu investora, pohlíží na ten projekt úplně jinak, jestliže ví, že klíčoví lidé ve firmě prostě vzali veškeré svoje úspory a to, co vlastně vydělali za poslední desítky let a věří tomu projektu natolik, že to tam vložili. Čerpání dotací je určitě fajn, ale bohužel v Asii je tak velkorysý systém dotací, že to, co my máme v České republice a v Evropské unii, vůbec není schopno konkurovat tomu, co je tam, takže to prostě ten problém neřeší. Vy v podstatě tu technologii máte tak unikátní, že jste se tam asi nemuseli ani zabývat nějakým průzkumem konkurence v Číně vůbec. Ne, vlastně to jsme věděli od samého počátku. Od samého začátku. A nejen v Číně, my víme od samého počátku, že jsme první a jediná technologie na světě, která je schopna vyrobit biopolymer, nejen ten náš, ale jakýkoliv ze 100% odpadu v průmyslovém měřítku. To jsme věděli prostě od počátku, ten trh je úplně jasně definovaný. To ale, čím my se odlišujeme ještě navíc, kromě tady téhle unikátnosti, je to, že my víme přesně, co z toho budeme vyrábět. A